Půlmaraton Plzeňského kraje je tu. Velká událost pro všechny nadšence, kde běžci mohou poměřit své výkony se stovkami dalších. Letos se ve Škodalandu v Plzně-Liticích uskuteční v sobotu 27. dubna. Běhu se zúčastní také hejtman Plzeňského kraje Rudolf Špoták. Tak já bych samozřejmě všechny chtěl pozvat na půlmaraton Plzeňského kraje. Nebude to jen ten samotný běh běžců, ať už rekreačních, ať už poloprofesionálních, ale budou se tam moci i zaběhat děti, bude tam spousta atrakcí, ať už hudebních vystoupení, spousta věcí, které budou v podstatě, dá se říct, pro celou rodinu. Já pevně věřím, že se to počasí umoudří a že si všichni ten celý krásný den ve Škodalandu užijeme. Kromě hlavní půlmaratonové trati je pro běžce připravena i řada doplňkových tras, jako například krajská desítka, krajská pětka nebo dětské trasy. Přípravu na dlouhý běh s různým profilem trati samozřejmě není dobré podcenit a proto před samotným závodem byly zorganizovány v průběhu dubna veřejné tréninky zdarma, které v Plzni pořádají trenéři Tempomakers. Úkolem vodičů Tempomakers je dovést běžce do cíle na konečný cílový čas, který budou mít na vlajce. Vodiči poběží takové ty nejběžnější časy, které se na půlmaraton běhají, což je 1 hodina 30 minut, 1 hodina 40, 1 hodina 45, 1:50, 2 hodiny a 2 hodiny 15. Já už se těším moc. My, co připravujeme ten půlmaraton vlastně už od září minulého roku, tak se vždycky těšíme, až to vypukne. Na druhou stranu máme vždycky takové drobě jako obavy z toho počasí, ale podle posledních prohlášení hydrometeorologického ústavu by mělo být zhruba 18 až 20 stupňů a nemělo by pršet. Takže to si myslím, že je i pro běžce, i pro diváka ideální počasí. Vítězem loňského ročníku půlmaratonu se stal Adam Korecký, který ho zaběhl v čase hodina 13 minut. Na letošní půlmaraton se už moc těší a doufá, že svůj čas z loňského ročníku překoná. Těším se moc, protože je to plzeňský závod a připravoval jsem se taky hodně, takže těším se hodně. Jelikož vlastně jsem ultraběžec, tak se specializuju spíš na jiný distance, na delší, na hory a více k maraton. A víceméně hodně trénuju v kopcích, ale na ten půlmaraton jsem si připravoval, takže jsem trénoval i na rovině nějaký rychlejší úseky, takže natrénovanou doufám, že mám. Výhru z loňského půlmaratonu věnoval Korecký diabetologii fakultní nemocnice v Plzni. Já jsem vlastně minulý rok vyhrál peněžitou částku 10 000 korun, kterou vlastně jsem věnoval diabetologii nebo říct cukrovce prvního typu na dětský oddělení. A je to daní tím, že vlastně cukrovku prvního typu trpím od malička a chtěl jsem podpořit dobrou věc. Registrace běžců na letošní půlmaraton startuje už v 7:30 ráno. Pestrý doprovodný program pak začíná v 9 hodin. O hudební doprovod se tentokrát postará skupina Semtex. Děti se vydovádějí na obří nafukovací překážkové dráze a skákacích hradech. Připravena bude tradičně horolezecká stěna i malování na obličej. V areálu bude také fotostěna, kde si každý může udělat vlastní foto. Chybět nebude ani tentokrát organizace Cesta za snem, která představí prostřednictvím trenažérů, jak sportu. Handicapovaní. Veškeré podrobnosti najdete na pulmaraton.plzeňský-kraj.cz. V kulturním sálu středního odborného učiliště elektrotechnického v Plzni na Skvrňanech se ve středu 17. dubna opět po roce sešli žáci tříletých oborů odborných škol a učilišť celé České republiky. Odborná škola výroby a služeb v Plzni zde, jako již tradičně, pořádala cukrářskou, kuchařskou a zahradnickou soutěž. Tato jarní soutěž má v naší škole dlouhodobou tradici, letos pořádáme již 17. ročník této soutěže. Tradičně se v ní zúčastňovali žáci oborů zahradnických a kuchařských a před 3 lety jsme nově přidali i žáky oboru cukrářského. Odborná škola výroby a služeb v Plzni je unikátní tím, že připravuje děti z éčkových oborů. V rámci soutěže získávají žáci praktické dovednosti a s nimi i uplatnění na trhu práce a tím schopnost žít samostatně a kvalitně. Soutěže se zúčastňují žáci oboru kategorie E, které jsou vlastně koncipovány s nižší náročností na studijní výsledky, ale o to víc se zaměřujeme na praktické dovednosti žáků. Soutěž je pro ně z tohoto důvodu velmi důležitá, protože zde mohou ukázat svoje dovednosti a svou šikovnost. Soutěž pravidelně podporuje Plzeňský kraj. Plzeňský kraj podporuje v prvé řadě technické obory,
a to je naše jako priorita, ale samozřejmě mimo technických oborů podporujeme i soutěže tohoto typu, jako je dnešní soutěž odborných dovedností. Je to soutěž vlastně službových oborů a jak si můžeme všimnout, tak zastoupení většinou mají dívky v těchto jednotlivých soutěžích a my právě potřebujeme i do našeho vzdělávacího programu, aby se nám přihlašovaly převážně dívky. Význam soutěže podtrhuje fakt, že se jí účastní i studenti z jiných regionů. Je to prestižní soutěž, protože se zúčastňují žáci i z ostatních krajů a samozřejmě naši žáci můžou ukázat svoje odborné dovednosti a porovnat svoje schopnosti. A tady, jak už říkala paní ředitelka, jsou to Ečkové obory, které jsou převážně koncipovány na tu praktickou část. Společné téma pro všechny obory v soutěži znělo Příběhy z mechu a kapradí a neples je náš život. Toto téma nabízelo každému z oborů dvě soutěžní podtémata. Konkrétně cukráři zpracovávali úkoly Lesní raut a Lesní dort, zahradníci vázanou kytici pro paní nadlesní plus překvapení a fantazii rozkvetlého pařezu. Kuchaři pak vytvářeli ovocný nebo zeleninový salát a třikrát fingerfood, včetně prezentace na prostřený stůl. Zpracované úkoly následně hodnotila odborná porota. Já si myslím, že to bylo velice nervní z mý vlastní zkušenosti, protože jsem jako poprvé tady, tak a ještě k tomu jako jediný kluk z cukrářů, takže to bylo takový, ale dobrý. Dobře, dopadli to dobře. No, my jsme si připravili kládu, jelikož jsme počítali s tím, že ostatní budou mít jako pařezy, takže... Takové kulaté dorty spíš. Tak jsme udělali něco originál. Stejně jako v minulých letech se potvrdilo, že na odborných školách a učilištích je spousta žáků, kteří dokážou pracovat ve svých oborech na profesionální úrovni. Ti nejúspěšnější soutěžící byli oceněni diplomy a dalšími cenami. Ostatním žákům byly předány upomínkové předměty a pamětní listy.